Několik důvodů, proč pravidelně běhat. Běh je finančně nenáročná aktivita, potřebujete jen boty. Ale tyhle ne. Běhat můžete kdykoliv a kdekoliv, třeba i na zahradě. Běh je ideální metodou pro kontrolu a odbourání hmotnosti. Běh je přirozenou aktivitou, která unavuje, takže nepotřebujete žádný prášek na spaní. Běhání je nejlepším a nejjednodušším druhem sportu, pokud chcete dlouho zůstat mladí a plní síly. Běh je mimo jiné výborným tréninkem sebedisciplíny. Běh je fér. Běh probouzí kreativitu. Běh je metodou pro navození psychické rovnováhy. Radost ze života, noví přátelé, mozek jede naplno, žádné zbytečnosti, tělo štíhlé a fit, síla a pevné zdraví, maximální svoboda a to je asi všechno.